Přes den pracuje jako právník na Ministerstvu práce a sociálních věcí, večer si mění na lišáka a vyráží na lov. Václav Slabihoudek, známý také jako pan lišák, z pořadu na lovu přijal pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Jak se právník dostane z hospody do prime timeu v nejsledovanější televizi? No, je to velice jako zajímavá cesta, vlastně, která započala asi před 6 lety, kdy jsem začal chodit na hospodské kvízy, které jsou teda jako můj vášní, chodím třeba dvakrát, někdy i třikrát týdně. Chodíte třikrát týdně do hospody na pub kvízy? Ano, a jako samozřejmě od různých společností. Jasně, a jste v nich dobrý. Ano. A byl jste v nich dobrý. Byl jsem v nich dobrý, jako ne úplně od počátku, když jsem se jako zžíval s tím systémem, ale třeba v roce 2020 jsme byli poprvé na mistrovství červ v kvízu v Pardubicích, <těk> a tam byl náš tým třetí, no. tak to byla taková naše asi první velká, velká výhra. A, a jenom, od té doby... Nechybí vám, jako když nejste u toho pub kvízu, no, u no, no. toho pivo? Tam jako vy? samozřejmě. To je součástí toho. No já vím, ale v televizi ne. No v televizi ne, že by se mi občas hodilo, no. No právě, jako to myslím, jste zvyklí jako z hmm. pubquizu prostě si u toho dát jo, a tady jo. nemůžete. Tam mi chybí, no. Možná, kdybych ho měl, tak bych uh, uháněl rekordy ve Stouši věda. <laughs> no a hm, to znamená, že jako ten případný konkurs, kterým jste se dostal hmm. vlastně do téhleté pozice, tak to byl jako v podstatě taky jako pubquiz, nebo? Víceméně, jo, bylo to vlastně během covidu, uh, už, už jsou to vlastně tři roky zpátky, kde mě poprvé oslovili. Právě náš moderátor, oblíbený Asobotského kvízu, se spolu podílí na tvorbě otázek, jejich asi tuším 15 těch lidí, kteří se na tom podílejí, Aha. a právě chtěli tam dostat někoho mladšího, v té době ještě pod 30, který, který by teda se o to uh, pokusil mm -hmm. tam dostat, tak jsem teda přijmul pozvání na nějaké videokoly kde teda byla smršť otázek, třeba to vždycky bylo série 100 otázek ze všech možných oborů, tak jsem tak nějak proplouval, měl jsem většinou tak tři čtvrtě správně odpovědí. No a potom byly tedy kamerovky v Dubnu, stále jsem proplouval, proplouval až teda někdy v květnu před třemi lety mi to teda klaplo. klaplo no. mám pocit z toho, co jsem si u vás přečetl, jako, že nejste úplně rozený extrovert. No to ne, to ne. Dokonce naopak bych skoro. <laughs> naopak, no. Jo. Takže... Ale jako samozřejmě s přáteli, tak jako nepůsobím. To si myslím, že když jsem ve společnosti. <laughs> Vy si dovolíte lidí, říct, jak jako působíte? Ano, ano, dobře. které znám dobře, uh -huh. tak tam samozřejmě introvertní úplně nejsem. Jasně, ale... kolik několik se na vás dívá lidí, když jste v televizi. Já si myslím, že ta, ta sledovanost je teď kolem nějakých 800 tisíc, 900 tisíc během Superlovu. To je slušná A nálož ty běžné novou no. mají asi trošku menší sledovanost, ale taky to bývá nějaký. 340 tisíc minimálně. Da, jak ten přerod, nebo musel jste ten přerod vůbec řešit, jako z toho, že asi jako nejste ten, který by jako mm -hmm. vyskočil na pódium a jo. před tisíci lidmi prostě tam něco předváděl? Tak samozřejmě měli jsme nějaké jako tréninky, retoriky a podobně, ale že by mm. že by to jako nějak, <laughs> že by to nějak jako pomohlo velice to říct, to říct nemůžu, takže vlastně spíš se s tím stále nějak zžívám a proplouvám tím. Jak se vám to daří? <laughs> Já si myslím, že tam je jistý pokrok. Že třeba v té první sérii jsem byl takový jako nervóznější. Aha. Neuměl jsem se jako srovnat s tím tlakem, že když jsem třeba nevěděl odpověď na správnou otázku, tak jsem potom střílel každou odpověď, která mě napadla, ačkoliv ačkoliv mi bylo jasné, že to je špatně. Mhm. Takže samozřejmě jako procentuálně jsem stál ještě asi pátý ale už se jako blížím k dalším kolegům. No. <laughs> takže vy jste si toho vědom vlastně, že jste jsem si toho vědom, nejméně úspěšný z nich. Ano, ano jo. jsem si toho vědom a právě se na sebe od jak živa, přísný, takže se jako snažím... Pracujete ne, na tom? Pracuji na tom, jako ne, že bych se vloženě bifloval, že bych uh, ležel v encyklopedích, to ne, ale právě například... Ne. Není tam občas nějaký tlak jako, nebo naznačení ze strany produkce, jako zaberete. to ne, to si, to, to se myslím, že ne. Jako, fakt? Fakt se tam jako, cítím, Velice velice dobře, no, v té atmosféře celého štábu. A hlavně, jako máme skvělé vztahy tady s Lovci. To, jako musím pochválit, že spolu trávíme čas nejen na natáčení, ale i mimo různé výlety a podobně. Tak. Máme nějaké fotografie ano, z vašeho no. Instagramu, kde je. <laughs> ano, to je přesně jedna z nich, kde je zřejmé, že prostě. Ty, je vy vás... si nalezete na nervy? Víceméně ani ne. Jako, pardon, jako tolik lidí, kteří jsou vlastně hmm? jako hodně chytrý. Jasně, jasně. Tak třeba, když jsme byli tady v Berlíně, tak samozřejmě náš kolega uh, Jiří Martínek, historik, geograf, tak ten nás plavil Berlínem křížem krážem a samozřejmě do nás, do nás lil mrky informací, takže musím přiznat, že třeba po nějaké době už jsem i chvíli vypnul a už jsem nevnímal. <laughs> Ale, to jste mu řekl, nebo to ne, teď ne, slyší od vás ne. poprvé? Možná to slyší poprvé, no. <laughs> ale, ale jinak jako stále jako mě udivuje, kolik toho, kolik toho vůbec zná, jo? A jak si prostě pamatuje všechno, všechno, možná data, kdy se kdo narodil a podobně. To, Jasně. Jako, to je velká inspirace. <laughs> mimochodem, když takhle vyrazíte někam, jako třeba k Braňborské bráně, tak mm. uh, říkáte si přezdívkami, Nebo... Ne, ne, ne. Ne, je to Jirka. Je to Jirka, je to Dáša, je to Vicky, je to Kuba. <laughs> Fakt vůbec ty přezdívky nepoužíváte? Mm. mezi, mezi náma ne, no. aha. aha. Jako výjimečně, jako někdy, jo, ale to je spíš takové v, v, v omezené míře. No. Jo. Váš kolega kalkulátor, ano. Jakub Kvášovský, tak on byl u nás před časem na hmm. rozhovor a popisoval nějaký moment rozhodování a popisoval to takhle. Mhm. Ježíš, já jsem byl strašně nadšený, když mi zavolala producentka, jo, bereme vás, chceme vás. A potom teda, když jsem řekl, jo, jdu do toho, tak se mi to, domluvil jsem si to ve škole, že mě budou občas pouštět na třeba jeden, dva dny v měsíci. No a pak se mi to začalo prostě všechno rozkládat v hlavě. A měl jsem z toho chutí prostě nakonec říct, že do toho nepůjdu. Byste jste takovýhle zkrat neměl? No, musím říct, že asi jo, protože vlastně jakože já jsem znal tu britskou The Chase, mm -hmm. která teda je tam populární už běží asi 15 let v kuse tak jsem si říkal, že to asi bude možná populárnější než AZ Quís. Jakože když, se, když, jsem na to kývnul, tak jsem si říkal, že to bude pořád, která bude, který bude nějakou předvýplní k, poté, k seriálům, které tam běží už také x let mm -hmm. a že to bude mít sledovanost možná nižší než AZ Quís a že vlastně o mě vlastně nebudou lidi moc vědět, ale zpětně si říkám, že to je populárnější, než jsem, než jsem, než jsem si myslel. To takže taky, ano. jsem měl, takže tak, taky, taky jsem měl trošku nějaké pochybnosti, ale spíš, že to nelituji, to rozhodnutí. Hmm. Proč pan Lišák? Tak prvé vlastně jeden z členů štábu, který se spolu podílel na hledání těch přezdívek, tak se jmenuje Honza Liška, takže taky mu říkají Lišák. Mm -hmm. A samozřejmě taky hrála roli moje barva vlasů, která je taky jako atypická. Mm -hmm. A zároveň tím, že vlastně nepůsobím třeba úplně suverénně, ale když se teda zakousnu, tak jsem liška počitá, která teda neváhá vyřadit souvisící a připravit je o vysněnou výhru. Jsem pane Slavihutku, ale tohle to znělo, jakože vám to napsal někdo z produkce. <laughs> ne, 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 tak, takhle to jako. Opravdu? Takhle to jako jo? nějak vyšlo. no. Měl jsem tam samozřejmě i nějaké přezdívky, které by byly, a tuším, nerd nebo nějaký šprt, ale tohle, co mi přišlo, jakože mm -hmm. adekvátní. No, na druhou stranu, jako když vás někdy vidí jako někdo mm -hmm. oblečeného, tak jak vystupujete, vlastně, jasne, že jste jasne. opravdu jako. Třeba takhle. No. Přesně já jsem chtěl říct s tou vestou a s motýlkem. Tak nakonec ten nerd by mohl jako naskočit. U to asi jo, no, takhle fakt jako působí jako takový. Jako jo, nerd. Ale takhle normálně nechodíte? Tak normálně nechodím. Takhle nechodíte do práce? Mm, takhle chodím jenom do práce, jenom když, když lovím. <laughs> Mám tam asi 22 motýlků, sedm různých druhů vest a košil, takže to je jenom tam ve studiu. No. A jste s tím v pohodě, že vlastně budete... No jako... nejdříve to bylo pro mě takové extravagantní, protože já jsem jako, ví, jako v ve stylu oblekání konzervativnější, ale už jsem se na to docela zvyknul. Jo, a vy normálně brýle nenosíte? Nenosím, nenosím brýle. Takže tohle to jsou brýle jako bez, ano. bez dioptrií. Mm -hmm. Dobře. Uh, uh, kolik, vy jste, vy jste to teď říkal, já jsem při to, na něco jiného. Kolik, kolik že máte těch obleků? Je tuším, že jich je nějakých 8, různých variant těch, těch vest taky. Pěstný. Zhruba tolik, nejvíc mám těch motýlků. No. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.